Univerzita obrany je jediná vysoká vojenská škola v České republice. Jedním z jejich nejvýznamnějších studijních programů je studijní program Kybernetická bezpečnost, který připravuje odborníky pro kybernetické síly a vojenské zpravodajství. Kybernetická bezpečnost je studijní program bez specializace. To znamená, že od prvního ročníku studujete přímo tuto odbornost. Standardní doba studia je 5 let a studovat můžete pouze prezenční formou. Toto studium jsem si zvolila hlavně z toho důvodu, že je to hodně zajímavé a perspektivní odvětví. Studium obnáší hlavně znalosti informatiky a matematiky a také se zde naučíme o zabezpečení počítačových sítí, forenzní analýze a taky vývoj a nasazení malwareu. Zdraví vás nejmodernější složka armády. Bojujeme s kyber a infohrozbami. Chceme flexibilní, inovativní, inteligentní vojáky, kteří nám s tím bojem pomůžou. Rádi tě přivítáme do týmu.